Zdravím, mé jméno je Armex a vítejte u mého prvního videa. Jo, čeština mi nikdy nešla. Je to první video, takže vám tu řeknu něco o sobě a o tom, co budu točit. Teď vám řeknu pár věcí o mně. Moje jméno je Lukáš. Narodil jsem se 30. září roku 2000, takže teď je mi vlastně... je mi 14. Už 7 let hraju fotbal. Nepatřím mezi nejvyšší lidi, měřím asi 164 cm, takže to špatný. Taky patřím mezi ty lidi, kteří školu zrovna nemusí, ale zatím se to dá zvládnout, protože se učím a jsou tam i lidi, který mám rád, že se tam chodí příjemnější. Musel jsem si zatáhnout roletu, protože sluníčko mi svítilo přímo do kamery, takže díky. Teďka řeknu rychle něco o tom, co budu točit. Budu točit jenom vlogy, takže žádný let's play nebo cokoliv podobného ode mě nečekejte. Maximálně k těm vlogům někdy přidám nějakou challenge. Děkuji, že jste to video dokoukali až sem. Vím, že přes minutu to asi nebyl žádný problém, ale i tak vám děkuju. Pokud se vám video líbilo, můžete mi tu nechat like, sdílet, komentovat a hlavně odebírat můj kanál. Já se s vámi loučím u svého prvního videa. Doufám, že se vás aspoň trošku zaujal a mějte se nejlíp.